fridge. Hele, nepřeháním to s tím cvičením, já ti připravím tady pěkně sláčku zdravou. Ne, takhle, já to ještě trošku dej, to čistý, s tím mám takový pěkný ruční. Tak si to naporučuji trošku, na tři dílky, no. To přidáme ti tvoji oblíbenou řálivku, ty máš moc rád. Máš, ne? No, jak se to jí s tím otvírakem? Hej, domů se možná. To je dobrý. To vlastně je. Toho sklepa cvičit. Ježiši, a on se stejná! Dáme si radši ještě něco k sváči. Otevři se! Zvládneš to, ty to zvládneš! Jsem dobrý. Tak co bychom si dali? Kýbl, z KFC, plný kuřete. No a to je dobrota. Štrundu, dej si taky strejda. Hrozný sen! Strejda mě snět normálně dva kousky kuřete. Vytáčíme. Strejdo, slyšíme se? Jo, dobře. No já jsem teďka na zahradě, kde seš ty? Jasný, na pice, jasný, pečo. No já se tady porozhlídnu, ale jestli tady nemáme nějakýho, jestli nepřišel ten Lukáš. To bych mu dal jedno dělo, hele, bylo by hned po něm. Jo, počkej, ještě se nauč, ale já ten telefon jako, to bude automatická ta destrukce, jo. Hele. Už mi na ní nevolej, jo, volej mi na to druhý číslo. Dobře, tak čau. Ježiši! Koukat, já jsem posiloval. Ježiši, mňamka! Posilnit se, to je velice důležité. Kde seš, Lukáši? Jsi tady? Já ho najdu. Ten si myslí, že mi unikne a já mu pak dám pěkný takový jedno dělo, to bude koukat. A mám tě! Mám tě, Lukáši! Dostanu tě, Lukáši! 4 měsíce jsem poslal, no? Ty jsi nevšiml, že jo? Nemi! Hm. Ahoj. Začal sněžit. Nějak hodně. Ha, se bojí určitě, že mu dám dělo. Ježiši, on je tady. Ty se nebojíš, jo? Tě jako porazím jako vždycky.
Já se tě nebojím, já tě porazím, dám ti dělo a uvidíš. Pojď, jdem bojovat! Tak dobře. Basebolovou pálku. Ty raboucha. Do čeho jenom čo? Jako na začátku, když se musím dát takový slabý dělo.